kácou na stropy. Když s nohy tě zemou chtěl bych již snášet tu zimu s tebou, být ti blíž už topí. To jediný ústřední topení světla. Ano, vážení přátelé, láska to je jediné, co nás drží nad vodou. Ovšem pouze za předpokladu, že máte střechu nad hlavou, že máte kde spát. A když se stane, že nemáte kde spát, tak jsou tady takové možnosti. Například přespat u přátel, ale co se stane, když žádné nemáte? Zavoláte mamince. Ale co když už ani ta není na světě a tatínek se k nám nehlásí, tak budete spát někam ven. Jenomže co když je zima? Co když je zima, to není prima. Existuje jedna možnost, kam se podívat. Zavolat do jednoho ze dvou azylových domů na Vsetíně a tam vám pomůžou. Pokud jste žena, tak na jedné straně, pokud jste muž, tak na druhé straně. A najednou se stane, že máte teplo, možná i co jíst, nevím, jak tam funguje. Dokonce je prý povoleno být při přijímání nepatrně opilý, což se obvykle stává, ne? Komu je zima, ten se může přidohřát. Bude patit. Hlavně mi prosím vás, neházejte žádné peníze, protože jsem slíbil, že tady budu hrát zadarmo. Jenom jsem se chtěl zeptat, kolik těch letáků rozdává.